tady tatínka. Nemáš. Hned bych ho sem pozval, protože tatínek tě naučil říkat pravdu. Ty to máš, tatínka. Tak pojď ještě za mnou, než se s váma rozloučím. Když to máš, tatínka, mně ještě zbylo nějaký CDčko, utíkej. A ty si říkáš, že mi to nesluší. Chceš si ji vyzkoušet? Nechceš? Pojď, já ti dám ještě. Protože se nebojíš, skutečně se nebojíš, tak utíkej. A kluci, loučím se s váma. Peppo, nehraješ. Nespíš, nehraješ. Vy jste v oblečení. To měl vidět. Grazie, ciao,